Na světě jsou tři věci, na které se dá koukat nekonečně. Jak teče voda, jak hoří oheň a jak se různí lidé dostávají do trapných situací. Vítejte u druhého dílu těch nejtrapnějších situací, který jsem vám slíbil za 20 000 lajků, které jste tam naházeli již za 2 dny. Děkuju vám moc a přeji příjemnou podívanou. Ahoj, tady Alex a já vás vítám na kanálu Samé zajímavé věci, který je součástí na kameru.cz. Velmi roztomilá, ale rozpačitá situace nastala v házené žen, kdy na sebe byly holky hodnější. V tomto pořadu moderátor přemluvil holku, aby zatvrkovala na kameru, ale její šaty takový široký extrém nevydržely. V jiném pořadu jeden z účastníků při rozhovoru jen tak nechtěně ukázal dívce prso. I když já si myslím, že to bylo schválně. Nezapomeňte napsat ten svůj největší trapas do komentářů a já ty nejlepší komentáře připnu nahoře. A tohle je šokující nezdar, vážně smůla. Během jezdeckého závodu, no bez komentáře, stačí se podívat na tuto ostudu. Všichni dobře víme, že postiženým osobám bychom se neměli smát, takže se prosím vás nesmějte. Opravdu jste se nesmáli? Asi chlapík stiskl špatné tlačítko. A nyní můj oblíbený. Chlapeček spadne do vody a na pomoc mu skočí muž. Chlapečka ale z řeky vytáhne jeho matka a ta mužovi ani nepoděkovala. Je vidět, jak trapný pocit měl, i když se zachoval jako hrdina. Amatérské boje v MMA nejsou žádná sranda. Chlapík asi dostal tak namlácíno, že to nevydržel a trochu se posral. No, stává se. A jelikož se mám v minulém díle hodně líbily svatební trapasy, tak jsem jich sem pár taky přihodil. A jak píšete v komentářích, že vás dokážeme vždy s něčím překvapit, tak zítra kolem poledne vydám takový dárek pro vás. Jedná se o sociální projekt s názvem Štěstí, který jsme udělali s dobrovolníky na kameru.cz. Tak to prosím nepropásněte a doporučuji vám zmáčknout zvoneček. Věřím, že u našeho kanálu se to určitě vyplatí. Mám rád lidi a vás naprosto zbožňuji. S vámi jsem byl jako vždy já, Alex, a přeji vám krásný zbytek dne.